Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Krejcak u série, do které mi vy, hráči, posíláte vaše uložené pozice, a to buď z důvodu toho, že máte v pozici nějaký problém a chcete s ním poradit, ať už jsou to rozvodné, ať už je to nezaměstnanost, ať už je to vzdělání, ať už je to problém se školou, se školkou a tak dále, a nebo naopak, mi posíláte své uložené pozice a chcete něco vytáhnout, chcete něco vyzvihnout, chcete upozornit na průmysl, na nějaký areál, který vám funguje, na nějaký mechanismus, který se vám opravdu povedl. Jsem rád, že mi uložené hry posíláte, věřím, že tato série bude mít budoucnost a hlavně, že mohu zase předat hlavně začínajícím hráčům nové znalosti a nové poznatky. Budu také rád, když do komentářů určitě budete psát vaše názory na to, co se v sérii bude odehrávat. Takže jo, takže jdeme na dnešní epizodu a jdeme na dnešní save od hráčů. Dnešní epizoda bude trošku specifická v této sérii saveu od diváků, protože dneska ukážu dvě uložené pozice od dvou různých hráčů, kteří řeší problém s teplem. Každý však má trošku jinou příčinu toho problému, no a já jsem si říkal, že by bylo lepší ukázat to v rámci jedné epizody, probrat oba dva ty důvody, probrat obě dvě ty situace, než to udělat odtrženě, tak to mi to přijde takový komplexnější. Každopádně, tuto hru už znáte, tady už jsme řešili jednou tu rozvodnu, no a dneska se podíváme na teplo. Já na úvod zase ukážu nastavení, i když to nemá úplně žádný důležitý vliv, ale byla potom poptávka, takže průměrná odezva, budovy a vozidla energii, voda vypnutá, střídání dne a noci stále den, střídání léta a zimy samozřejmě musí být zapnuto, protože když by bylo vypnuto, neřešíme vůbec teplo, požár obyčejný, zapnuté celosvětové události, odemykání podle roku výroby u vozidel, znečištění zapnuto, zase zajímavá souvislost, ke které se za chvilku dostaneme v rámci toho vytápění, simulace vzdělávání, komplexní právo zapnuté, křižovatky jednoduché. Víceméně s tím teplem souvisí, řekl bych, tři věci, a to je odezva nespokojených lidí, potom musíme mít zapnuté střídání léta a zimy a potom, když máme zapnuté znečištění, tak to také tím dokáže trošku zamávat. Každopádně, kde je problém v této epizodě, respektive v této hře, na kterou se zrovna díváme? Určitě doporučuji hodně používat tady k překrytí, takže dáme otvor, otevři vyhledávací značky, já tomu říkám prostě překrytí, dáme vlastnosti budov, no a tady máme filtr na teplo, mi slouží tyhle dvě. Za prvé teplota v interiéru, za druhé nádrž s teplou vodou. Pro mě asi důležitější teplota v interiéru. Co aktuálně můžeme vidět? Aktuálně můžeme vidět několik věcí. Za prvé můžeme vidět, že všechny rozestavěné budovy mají 20 stupňů a neřešíme, nemůžou mít víceméně víc a ani to většinou neklesá, takže stavby neřeším. Další věc, kterou můžeme vidět, je, že teplotu neřešíme pouze u obytných domů, protože tady máme školku, tady máme obchod, tady máme školu, takže teplotu neřešíme pouze u domu, tělocvičnu. Další věc, kterou můžeme vidět, je, že některé domy nad sebou nemají ten teploměr. Tohle je poměrně důležitá věc, protože některé domy mají vlastně svůj vlastní systém vytápění. Mají svoje kotle, mají svoje kamna a tak dále. Takže poznáme to podle několika věcí, podle několika takových symbolů a faktorů. První je, že některé ty módy, které mají vlastní vytápění, mají tady, když se podíváte vlastně vpravo nahoře, tak mají ikonku komína. Má to určitá sada módů od určitého autora. Další, jak to poznáme, když si otevřeme budovu, která má vlastní vytápění a budovu, kterou musíme vytápět, tak to poznáte podle toho, že ta budova s vlastním vytápěním zde nemá teploměr na teplotu v interiéru. Budovu, kterou musíme vytápět, má tady uveden teploměr. No a třetí věc, podle které to poznáte ještě předtím, než to postavíte, protože tohle to jsou obě dvě věci, které poznáte, až když to postavíte, respektive tu teplotu poznáte, až když to postavíte, ikonku můžete poznat už dříve, ale ne všechny budovy, které mají vytápění, mají tu ikonku. Jak to poznáme, když budeme chtít tu budovu najít vlastně v módech? Takže já, když tady najdu nějakou budovu, u které vím, že má vlastní vytápění, tak jsou to třeba tyhle ty domečky. Všimněte si, že ty nemají žádnou ikonku tady k komínku, jako mají třeba tady ty domy, nevím, jestli vidíte, ale věřím, že tam tu ikonku toho komínku vidíte. Můžeme to zkusit udělat třeba takhle.
Věřím, že tady k takhle z dole tu ikonku vidíte. Každopádně, tyhle ty domy, které mají, a to jenom také budu muset zase trošku srovnat obraz, abych jste viděli, co máte, takže si to jenom takhle trošku srovnáme, hned to bude, tak, ještě kousek, paráda. Každopádně, tahle ikonka u některých módů je, u některých ne. Ale jak to poznáte vždycky u všech módů, které mají vlastní vytápění, když se na ten mód najedu, tak tam má znečištění životního prostředí. Budovy, které mají vlastní vytápění, tak způsobují znečištění. Takže podle toho to poznáte zaručeně, a když na ten dům najedete, všimněte si tady, tenhle ten, dejme tomu třeba, tady tenhle ten, vidíte, že tam nemá žádnou informaci o způsobeném znečištění. Tenhle ten, když postavíme, budeme muset vytápět. Tenhle ten tam má informaci o tom, jaké způsobuje znečištění. Tenhle ten dům vytápět nemusíme, tam nebudeme mít problém s nízkou teplotou. Když mluvím o nízké teplotě, tak takový limit maximální teplota v interiéru je 24 stupňů Celsia. To, pokud se nepletu, má hráč tady v té vesnici, přesně tak. Takže tady je 24 stupňů Celsia, to je maximální teplota, ideální teplota. Samozřejmě doporučuji prostě snažit se mít v těch městech těch 24 stupňů. Jo, když se také podíváte na město v rámci toho překrytí, tak aby vám to pěkně svítilo červeně. A nelekejte se toho, že to svítí červeně, není to problém. Naopak, čím je to víc rudý, tím je tento indikátor lepší. U ostatních indikátorů tak být nemusí, třeba u výkonu, víte, že tam je to naopak. Ale u teploty čím víc červená, tím lepší. No a taková hraniční teplota, takový limit je 15 stupňů Celsia. Pod 15 stupňů Celsia lidé začínají dostávat, řekněme tomu, nějaké tresty na své produktivitě, na spokojenosti, utíkají, zvyšují se jejich zdravotní problémy, začnou umrzat, začnou umírat ve velkém. Takže se snažte tu teplotu nikdy nedostat pod 15 stupňů Celsia. Opravdu ideální je držet těch 24 a víc to neřešit. Tolik jenom k nějakému takovému úvodu. No a teď se podíváme na ten problém tady na téhle té mapě, v téhle té situaci. Protože tady, když to otevřu, tak vidíte, že máme tady 9-10 stupňů Celsia. Lidé hlásí, teplota v budově je příliš nízká. Máme tady naštěstí obytné budovy, všechny, které tady jsou, tak mají vlastní vytápění, pokud se nepletu. Takže tady je problém pouze v těchhle těch komerčních budovách. Tady je obytná budova, ale tam nejsou lidé. Teplota v budově je příliš nízká. Co to způsobuje? Teplárnu máme tady. Tady máme teplárnu a i přesto je ta teplota příliš nízká. Když se podíváte, tak je to připojené na teplárnu. V teplárně máme 8 lidí z 8, což je maximální vlastně produktivita. Vidíte, že aktuální procento výroby v teplárně jede na 100%. Ten indikátor je úplně plný. A i přesto máme v těch domech zimu. Protože velice důležitý údaj u každé teplárny, a nejsou to ani tady gigajouly, které samozřejmě určitý faktor ve výpočtu mají, ale daleko důležitější je ukazatel tento dole, tenhle ten teploměr, na kterém je napsáno, jakou kapacitu má zásobník v rámci té teplárny. Protože tohle je množství, řekněme, tepla, které ta teplárna je schopna velice rychle distribuovat do těch domů. No a každý dům má další svůj zásobník, říkejme tomu pracovně boiler. Takže každý dům má nějaký zásobník. Vidíte, semka se vyjde 6 metrů krychlových, 6 kubíků, po každá budova. No a problém nastává ve chvíli, kdy ty budovy mají vlastně větší zásobníky než to, co je ta teplárna schopna vyrobit. Protože potom tam samozřejmě dochází k tomu, že ty budovy spotřebovávají teplo, a ta teplárna není schopna jim ten zásobník rychle plnit. To znamená, že potom klesá množství té vody, víceméně řekněme, že množství vody je plus minus stejná, ale klesá ta teplota té vody, protože nedokážeme z té teplárny zásobovat ten dům vlastně tou teplou párou, no a ta teplota klesá, protože ta teplota se spotřebovává na ohřev vlastně toho bytu. Jo, je to klasická fyzika, takže výměna, tepelná výměna, řekněme. Máme tedy tady u tohoto domu 6 kubíků. Když se podíváme, které domy ta teplárna vyhřívá,
Tady je to trošku zavádějící, protože nám tam samozřejmě naskáčou všechny ty budovy. A ono, když si všimnete, tak i tahle ta budova, tady má vlastně ukazatel, má tady ten budík, i tahle ta budova odebírá tu páru. Ona ji potom už nevyužívá. Ale jakmile postavíte k těmhle těm budovám tu teplárnu, tak oni ji využívají. Jo, oni odebírají tu páru. No a když bychom to sečetli, se podíváme, jo, jenom prostě pro jednu duchost, tak tady to zkusíme sečíst. Tak vidíte 8, 16 a v rychlosti 20, 23, tady nic, 23, tady to bude 3, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 18 a 23, 1, 40, doufám, že dobře počítám, sklad nic, 49, teď jsem se do toho 57, jo, 63, 63, tady 2800, to jsou 3 kubíky, 66, 73, 76, zase nějakých necelý 3 kubíky, 79, a policajti tady mají necelý kubík, 80, ať nepřeháním, 80 kubíků potřebujeme, a to jsem možná nepočítal ještě tady k 8, prostě minimálně 80 kubíků vody mají tyhle ty nádrže. My v té teplárně vyrábíme 48 kubíků, což je prostě málo. Zkusíme tenhle ten problém vyřešit. Zkusíme tenhle ten problém vyřešit tím, že postavíme větší teplárnu. Podíváme se, jakou teplárnu bychom postavili. U tepláren opravdu hledejte vlastně, tady, když na ní najedu, tak tam máme nádrž na teplou vodu. Vidíte, tahle má třeba 210, tahle má 1050, takže když zkusíme najít nějakou, my jsme to spočítali přibližně na 80 kubíků, takže vidíte, 60 by nám taky nestačilo, tady těž 200, 350, já se chci kouknout, jestli tu nějaká třeba někde kolem stovky, tady ta má třeba 120 kubíků, tady to už jsou velký, 80, tahle tepelná má třeba 80 kubíků, ta by byla na hraně, jo, to už by bylo na hraně, tady těch 75 také, ale zkusíme tady, tahle má 120 kubíků, takže zkusíme, když tady postavíme tuhle tu teplárnu, a já ji sem jenom také rychle postavím, urychlíme tu výstavbu za peníze, pustíme hru, tuhle tu teplárnu zavřeme a jdeme jenom na jednu. Tak, tady samozřejmě musíme dodělat chodník, pošleme sem napřímo lidi, koupíme tady k uhlí. Tak a budeme sledovat, co se bude dít. Vidíte, tahle má tady vlastně boiler nebo nádrž na 120 kubíků. My jsme to vypočítali v rychlosti přibližně na nějakých 80. Takže chvilku počkáme. A dobrý ukazatel je i to, že se nám vlastně ta teplota v té samotné teplárně dostane pokud možno co nejvíš. Když se podíváte tady, tak tady je prostě ten ukazatel úplně na maximum skoro. Což tady nebyl, že jo? Tady, když se podíváte o nějakou minutku zpátky v tom videu, tak tady jste vlastně ten ukazatel tady v té teplárně, jo, ještě teď, ale teď už to nemůžeme brát, protože teď už to stydne, ale byl někde třeba tady. Jo, a všimněte si, že tady u těch 120 už to leze nahoru a hlavně už leze nahoru i ta teplota. Jo, ta teplota v těch domech opět leze nahoru, protože nám to prostě stačí. Těch 120 kubíků je dostatečná teplota. Je to tedy jako trošku, řekl bych, ještě malinko na hraně. Jo, zase v tu chvíli tam opravdu musíme mít velké množství lidí, protože nám to rychle bude ubývat, ve chvíli tam nebudeme mít lidi. Taky vidíte, že jakoby se k tomu úplně nechce na těch 24. Samozřejmě trošku záleží i na vzdálenosti, což je aktuálně vidět, že ten dům hned vedle teplárny už je na 24, tenhle ten, kam je to nejdál, je 21,9. Úplně otázkou, jestli to je na velikosti, vidíte, tenhle ten má 3 kubíky, tenhle ten 8 kubíků, tenhle ten vedle taky 8 kubíků a má, tenhle ten má 4 kubíky, jo, takže úplně to není na teplotě, spíš je to na té vzdálenosti od té teplárny, ale vidíte, že aktuálně jsem se opravdu dostal už na těch 24 stupňů, voda se navíc ještě tady ohřívá, protože nyní to už stačí, nyní ta kapacita, kterou já mám, je více než ta kapacita, kterou tady odebírám. Tohle je možná trošku škoda, že se tady nepropisuje vlastně ta kapacita těch připojených budov, stejně jako se to propisuje třeba u rozvodny, kde máme tady maximální odhadovaný odběr. Tady se to vlastně neukáže. A vidíte, že tady ta teplota vystoupila na maximum, mám 120 kubíků, mám tam 6 lidí, jedu, spaluju uhlí, což je úplně jedno, co spalujete, jo, já jenom našel teď mod na uhlí a teplota je v pohodě. Takže jediný problém, který tady byl prostě
ten, že tahle ta teplárna měla hrozně malou kapacitu a nestihla a nedokázala tady k tyhle ty domy vyhřát. Takže tohle je jeden problém, na který si opravdu u tepláren dávejte pozor. Je opravdu dobré, když ty budovy stavíte, sledovat, já sleduju vždycky dva parametry. Za prvé sleduju parametr nádrž na teplou vodu, velikost té nádrže, tady u toho vidíte, že je třeba 200 kubíků. A druhý parametr, který sleduju, je to znečištění životního prostředí. Doporučuje se, aby ta teplárna, aby ten zdroj toho znečištění byl vždycky minimálně 600 metrů od obytných oblastí. Jo, takový rádius 600 metrů plus minus. Takže ve chvíli, kdy chcete tu teplárnu postavit v rámci té vesnice, proto já tady mám tyhle ty módy, protože ty jsou úplně, jako řekl bych, super, mají hrozně malý znečištění, 1,2 tuny za rok, to je minimum. Když se podíváme, ta základní ve hře má 7 tun a má nádrž 210, tyhle ty mají nádrž 200 a mají 1,2 tuny. Takže většinou používám tyhle ty módy. Ty gigajouly, co jsou tam, berte trošičku s rezervou, úplně to není věc, kterou my bychom potřebovali. Ono, když se podíváte, tak tam uvidíte zajímavou věc, že vlastně ta nádrž je pětinásobek té produkce. Jo, tady máme produkci 24 gigajoulů, nádrž na teplou vodu 120, pětinásobek. Tady máme 840 gigajoulů, nádrž 4200, pětinásobek. Takže víceméně vždycky ta nádrž je pětinásobně vyšší, než je ta produkce v těch gigajoulech, ale pro nás je opravdu důležitější ta velikost té nádrže, protože to je ten ukazatel, který my můžeme sledovat jako hráči, kteří se na to díváme takhle zezadu a nedíváme se na to z nějakého programátorského hlediska a nesledujeme nějaký průběh výpočtu, ale opravdu jenom tyto ukazatele. Takže tohle to byl první save, první problém. No a jdeme se podívat na druhou situaci, kde si opět ještě dál povíme něco o teple a hlavně v druhé části to budou rozvody tepla, protože tady jsme na teplárnu připojeni prostě dálkově vzduchem, máme teplárnu hned u vesnice. Máme tady tedy druhé město, druhý save. Jak jsem říkal, dneska se podíváme na dvě různé uložené pozice od dvou různých hráčů, protože tam je podobný problém. Problém s teplem. Tento save jsme zatím ještě neviděli, takže si k němu něco málo řekneme. Podíváme se opět na nějaké nastavení, jenom pro informaci, o nic jiného u toho nastavení nejde. Takže odezva průměrná, energie a pohonné hmoty, vozidla a budovy, voda zapnutá, je to jeden z mála saveů, jedna z mála uložených her, kde je zapnutá voda, z těch, co mi přišlo, pohybující se slunko, střídání léta a zemi samozřejmě zapnuto, jinak bychom nemuseli řešit teplo, požár budov obyčejný, světové události vypnuté, dostupnost vozidel všechny, znečištění zapnuto, simulace vzdělání komplexní, právo zapnuto, aktivace nebo respektive doprava a křižovatky komplexní. Takže tohle je nastavení této hry. Když se na to podíváme, vidíte, že spokojenost lidí není úplně vysoká, 33%, troufám si říct, že je malá, ale každopádně hráč tady má problém a má problém s teplem. Řešil to na Facebooku ve skupině ke hře Savit Republic a myslím si, že tady se přesně ukáže ta výhoda této série, že je to lepší poslat save, než to třeba řešit někde v diskuzi, protože tam padalo mnoho návrhů. Hráč vlastně psal, že mu kolísá teplota. Jo, že má dny, kdy má 24 stupňů, potom to najednou padne, potom to zase vystřelí. I přesto, že teplárnu má prostě narvanou a sklad uhlí je plný. Teplárna, vidíte, je dokonce 32 lidí z 30, takže teplárna jde naplno. Tady vidíme, že boiler v teplárně je úplně plný. I přesto mu kolísá teplota. Padalo tam několik návrhů ohledně nedostatečné kapacity, to je něco, co jsem vlastně ukazoval před chvilkou, návrhy, že je dobré mít výtopny, protože výtopny samozřejmě udržují určité množství té vody a snadněji potom dochází k té distribuci. Tohle to všechno hráč psal, že má, ale návrh nebo věc, která podle mě způsobuje to kolísání, ta tam nepadla, nikoho nenapadla, ani mě, ani nikoho jiného. Takže si myslím, že tady se ukázala ta výhoda této série a jsem rád za to, že mi své uložené hry posíláte a že můžeme ukazovat zase na
vlastně reálných situacích problémy, které můžou vzniknout. Než se dostaneme k tomu teplu, tak bych na úvod, protože je to pro nás nový save, se jenom podíval, co tady hráč má, zase třeba pro nějakou inspiraci i pro ostatní. Pokud se nepletu, tak je to stejná mapa, na které hraju já nyní vlastně svoji sérii s tím, že tahle sta má už do počátku nějakou infrastrukturu, jsou tu už nějaká města, takže je to jiná verze té mapy, ale jinak mapa by měla být plus minus stejná. Hráč tedy začal tady v tomhle tom cípu a troufám si říct, že kvůli tomu, že tam je zdroj bauxitu. Takže když se sem přesuneme zpátky, tak tady můžeme vidět obrovský vlastně zpracovatelský průmysl na bauxit. Vidíte, že je tu velké množství dolů, jsem kliknul na bagr, velké množství dolů, kde hráč vlastně zpracovává nebo těží surový bauxit, následně jde do tohoto gigantického skladu, kam se vejde 80 000 tun, je tady 75 000, no a pomocí železnice to následně odváží na hranice. Když se podíváme na finance, tak vidíte, že třeba tento rok hráč vydělal, a máme vlastně únor, takže za chvilku, za kousek, 539, když dáme minulý rok, tak 3 miliony 800 tisíc, vlastně jenom na tom surovém bauxitu. Takže je to docela zajímavá komodita, teď hodně i probíraná, právě třeba i na facebookových skupinách, že to je taková komodita vhodná do začátku, že s touhle s tou komoditou je docela výhodné začínat, že není tak nákladná právě na ten zisk, a je docela výnosná. Takže je to další právě možnost, jak začít. U mě jste ji ještě neviděli, proto jsem si říkal, že bude fajn to tady i zmínit a ukázat. Takže tady máme vlastně bauxit, tady je velká továrna na výrobu hliníku. Dále tady máme potom vedle nějaké klasické město, kde jsou paneláky, obchody, čistička odpadních vod, vězení, policejní stanice, soud. Tohle je nějaká divadlo a tak dále. Takže je tady od všeho něco. Mně se docela líbí i tady udělaná tahle ta železniční výhybná. Tady máme, že jo, distribuční kancelář železniční. Následně tady jsou potom, tady je osobní přeprava. Máme tam aktuálně hodně turistů. Tady následně máme nějaké sklady a tak dále a tak dále. Takže je tu od všeho něco. Tady je takové velké křížení, aby ty vlaky mohly do všech směrů. Teď úplně neřeknu, co všechno už v té mapě bylo, tady z té železnice a co všechno hráč stavěl, ale myslím si, že ta železnice ve hře není, že jsou tam jenom ty vesničky. No a tady následně pokračuje hráč s nějakou, co tady máme, překladiště, vlastně ropy a tak dále, takže tady pokračuje dál s nějakou těžbou a s nějakou expanzí toho svého města. Každopádně, podíváme se tedy na ten hlavní problém, a to je problém s teplem. Já jsem před chvilkou říkal, že teplárna na rozdíl od rozvodny neukazuje spotřebu tepla. Ano, teplárna ne, stejně jako elektrárna, tam jsem vás trošku mystifikoval, ale výměník ano. Takže tady si můžeme otevřít tři výměníky, které tady hráč má, protože víc jich tu nemá, zase můžeme se podívat tady k vlastnosti budovy, 3 kilometry a výměník tepla. A vidíte, že výměník tepla jsou tady vlastně tyhle ty 3, 1, 2, 3. Jo, 3 výměníky tepla a tady teplárna. Ty výměníky v mých očích jsou absolutně dostatečné. Ale kde vzniká problém? Když se na to podíváme, tak máme výměník, který má 300 kubíků. Vidíme, že tady je odhadovaný maximální odběr 82, řekněme, kubíků z 300. To je úplně v pohodě, 65, 300, paráda, 114, 300, všechno vypadá jakoby dobře. Nikde to neříká, nebo nic se netváří, že by to mělo být problémové. Když teda neuvažujeme to, že by to tady mohlo být úplně doplná, ale to způsobuje přečerpávačka. Takže na první pohled ten problém neuvidíme. Výměníku je dost, kapacita je dostatečná. No a ten problém jsem našel, myslím si, že jsem ho našel, a troufnu si tvrdit, že je to hlavní důvod, proč hráči ta teplota kolísá, proč někdy jede naplno, někdy, nebo respektive někdy má hodně tepla, někdy málo. Tak jsem to objevil, jsem se podíval do podzemí, klávesou F3. Hráč tedy používá vlastně tuhle pumpu, přečerpávací stanici, čerpací stanici, prostě křižovatku na teplo.
Já bych doporučil se zkusit těmhle budovám, pokud to jde, vyhýbat. Protože samozřejmě každá budova na té trase nám snižuje výkon, snižuje tu efektivitu, snižuje tu rychlost toho ohřívání. Takže je opravdu nejlepší vždycky teplárna, výměník napřímo. Samozřejmě někde to nejde, protože trubku můžete natáhnout pouze kilometr, po kilometru musíte dát přečerpávací stanici a zase můžete kilometr a čerpačku a kilometr. Sice po těch 3 kilometrech už vám z toho teče studená voda, protože teplo se ztrácí, je tam určitý vzorec i na vlastně tu vzdálenost a na ty přečerpávačky, takže to není úplně výhodný. Já teď třeba ve své sérii postavil právě výměník, mám ho de facto skoro 2 kilometry od teplárny a už je to hodně na hraně, už bych spíš řekl, že je to pod hranou, že už to úplně nevytopí. Takže na tohle to pozor, takže přečerpávačka. Samozřejmě samotná přečerpávačka úplně nespůsobí ten problém. Ten problém tady způsobuje vlastně ten systém toho zapojení. Protože v této hře máme 2 typy potrubí. Máme tady potrubí nebo parovod, máme tady parovod malý, kde je průtok 100 kubíků za hodinu a parovod velký, kde je průtok 300 kubíků za hodinu. Ideální je samozřejmě výměník, kde je 300 kubíků, napojit na potrubí 300 kubíků. Jo, druhý malý výměník, vidíte, že má nádrž 100 kubíků. On je to dělaný tak, aby přesně jako byl výměník a k tomu potrubí. No ale problém je v tom, že hráč vlastně do této čerpací stanice přivádí z teplárny jedno potrubí, to znamená 300 kubíků tam vlastně vteče do té čerpací stanice. No a těch 300 kubíků se pak ale dělí na 3 větve. To znamená, že tady to sice ukazuje, že je to 114 z 300 kubíků, protože 300 kubíků je kapacita toho výměníku. Je to stejné jako u rozvodny. Rozvodna na elektřinu vám taky ukáže 2,5 MW, i přesto, že tam připojíte prostě opět to nejmenší vedení třeba na megawatt. Takže tady je 300 kubíků a my potřebujeme 114. Jenomže problém je, že reálně tam těch 300 vlastně není. Reálně tam těch 300 nepřitéká, protože i když to vezmeme jednoduše, prostě jenom průměrově, tak 300 se rozdělí na 3 větve, tak do každého výměníku teče 100. No a to je přesně ten důvod, proč si myslím, že ta teplota kolísá. Protože v tu chvíli tady najednou lidi prostě přijdou domů, všechno zapnou, klesne venkovní teplota, je potřeba velké množství tepla, no a ten výměník to prostě neutahne, protože je tam malé množství toho tepla. Nastává vlastně ta situace, kterou jsme viděli před chvilkou v té minulé uložené hře. Nestačí prostě ta kapacita. Ale tady není ten problém té kapacity ve výrobě, není ten problém té kapacity v tom výměníku, je problém té kapacity vlastně v tom vedení, v tom potrubí. Ona ta teplota a spotřeba, řekněme spotřeba toho tepla, závisí samozřejmě na venkovní teplotě, čím je nižší, tím je větší, závisí na kapacitách těch boilerů v těch domácnostech, jo, tady vidíte, že je třeba 7 kubíků, záleží samozřejmě i na tom, jakou zásobu máme v té teplárně, závisí na velikosti toho kotle v tom boileru, závisí na té vzdálenosti a tak dále, že je tam víc věcí, je to takový složitější matematický vzorec, který přesně neznám. Ale důležité je, že tady opravdu na tohle to pozor. Vzniká tu, někdo to nazývá úzkým hrdlem, jo, někdo nazývá špuntem, prostě jakkoliv chcete, tak tady vlastně samozřejmě dojde k tomu, že to množství, které přiteče, nestačí následně dál do těch výměníků. Proto je nejlepší a ona, tahle ta teplárna velká, má vlastně nádrž 1050 kubíků, což vychází přesně na 3 velké výměníky a 1 malý. To je dohromady 1000, takže to je ideálně. Nebo prostě 3 velké výměníky napojit k téhle teplárně. No a když se podíváte, tak ta teplárna má vlastně dostatečné množství přípojných bodů. Má jich asi 7, pokud se nepletu, 2, 4, 6 a tenhle se nepoužitej, takže 7, přesně tak. Takže máme 7 bodů na teoreticky 3 výměníky. Takže opravdu sice je to, řekněme, finančně náročnější, malinko, protože musíme stavit to potrubí, ale opravdu bych doporučoval natáhnout pro každý výměník své vlastní potrubí z té teplárny. A když už používat tohleto vlastně křížení, nebo tuhleto rozbočku, tak maximálně někde prostě v průmyslové oblasti, nebo někde, kde fakt ta spotřeba je malá, přitáhnu 300 do čerpačky a odsud jdu 100 třeba. To jde,
Jo, to samozřejmě můžete, ale ne na sídlišti, tam bych to úplně nedoporučoval. Ale můžeme mít samozřejmě nějakou oblast, že jo, kde máme prostě policejní nebo požární stanici, která jako jediná v té oblasti potřebuje teplo. No a v tu chvíli samozřejmě tam stačí stovkový výměník, stačí stovkové potrubí třeba. Jaké budovy vlastně všechny to teplo potřebují? K tomu jsem trošku nakousil u té minulé uložené hry před chvilkou. Tak samozřejmě jsou to všechny obytné domy, když teď pominu módy, které mají zabudováno, že mají vlastní vytápění. Takže jsou to všechny vlastně obytné domy. Dále jsou to všechny domy a všechny budovy sloužící k takové té městské infrastruktuře. To znamená, je to samozřejmě nemocnice, jsou to obchody, jsou to školy, tady máme vysokou školu, tady máme požární stanici, tady máme nějaký základní školu, mateřská škola, jo, obchod, tady jsou policejní stanice, soud, dále vězení. Takže všechny tyhle ty budovy potřebují vlastně teplo. Zjistíme to podle toho, že tady mají tenhle ten teploměr. Jakmile ta budova má v tom svém přehledu teploměr, potřebuje teplo. Nebo respektive bude hlásit problém, když tam bude nedostatečné teplo, bude to způsobovat, budou lidé dostávat, řekněme, v uvozovkách penalizaci na spokojenost. Budovy, které úplně třeba teplo nepotřebují, tak jsou výrobny. Víte, tahle ta výrobna tu vlastně vůbec teplo nemá. Tady tahle ta fabrika taky ne. Takže to jsou budovy, které teplo nepotřebují. Pozor, některé jo, některé výrobny teplo potřebují, občas některé železniční stavby teplo potřebují, jo, a hodně třeba kultura potřebuje teplo a tak dále. Ale 99% vlastně těch průmyslových budov teplo nepotřebuje a nebudou vám lidé hlásit, že jim je tam zima. Takže tohle byl ten problém s tím teplem a myslím si, že to úplně v pohodě dokáže tady hráč vyřešit přesně tím, že tady třeba tenhle ten výměník, myslím si, že může rovnou napojit prostě sem a tím zase tomu trošku ulevit, jo. Tenhle ten výměník zase klidně může tahnout potrubí tudy a tady je výměník, jo, nemusí to jít, jo, takhle a takhle z dolů, ale ideálně třeba sem. No a tady ten jeden, kam asi nedošahne napřímo, tak tam to může nechat. Takže tady já bych v tuhle chvíli tohle odboural, tohle potrubí, ale samozřejmě v létě, jo, nedělal bych to teď, když je zima, protože aspoň trošku ať topí. A v létě bych tohle odboural, napojil bych tenhle ten výměník napřímo sem, tady bych odboural tuhle tu větev, takhle, a napojil bych tenhle ten výměník napřímo sem. V tu chvíli si myslím, že bude bez po problémech a že teplota už nebude kolísat, protože ta teplárna je dostatečná a jede docela v pohodě. No, potom jsem si všiml, sice to nesouvisí s teplem, ale souvisí to s vodou. Jak jsem říkal, je to jeden z mála saveů, který mi přišel a má zapnutou vodu. A tady nevím, jestli to je záměr, nebo na to hráč pozapomněl, a nebo si to neuvědomil, ale samozřejmě zase je fajn to ukázat i pro ostatní. Každopádně, tady má nějaký vrt, myslím si, že ten je úplně v pohodě, je to vrt, kde jsou zaměstnanci, v tu chvíli doporučuji dělat rezervoáry mezi vrtem a úpravnou. Já třeba používám ty vrty, kde nejsou zaměstnanci, jako je tenhle ten. V tu chvíli já tam ten rezervoár nedělám, protože ten vrt vlastně čerpá furt, non-stop. Takže ve chvíli, kdy semka přijdou lidé do úpravny, vrt vlastně posílá. Ale ve chvíli, kdy máte vrt a jsou v něm, je to ten větší z pracovníky, tak doporučuji si tam ty rezervoáry postavit mezi vrt a tu úpravnu. Abyste vlastně měli zásobu, když sem přijede autobus s lidma, naplní vám rezervoáry, pak tady třeba bude méně lidí a můžou do té úpravny čerpat z těch rezervoárů. To je jenom jakoby okrajově, kdy třeba já osobně bych doporučoval ty rezervoáry mezi vrtem a úpravnou používat a kdy mi to přijde trošku zbytečné mi to přijde u toho vrtu, který nemá pracovníky a který jede vlastně konstantním výkonem. Tohle je tedy zdroj vody, myslím si, že to má hráč pořešený dobře, vidíte, že vody je všude dostatek, jo, ono je to i trošku vidět. Já bych tady osobně ještě udělal to, že bych dal rezervoár i mezi úpravnu a ty přípojky. Do toho bych šel asi spíš než třeba tady k tenhle. Tenhle mi tu přijde zbytečný, naopak mi tady chybí rezervoár právě mezi úpravnou a tím domem. Protože takhle vidíte, že vlastně tady stojí úpravna, protože všechny ty přípojky jsou plné
a nebo jakoby jsou dostatečně zásobené, ale může se stát, že přibude počet lidí, protože když se podíváme na volné byty, tak vidíte, že je tu poměrně dost volných bytů. Myslím si, že jak je konec zimy, jak začala kolísat v zimě teplota, že lidé utekli. Takže je tu velké množství volných bytů. Tady tak odhadem je to skoro 1500 lidí, kteří se můžou nastěhovat. A to hodně zvýší tu spotřebu. No a potom najednou se hráč dostane do situace, že mu tam začne trošičku dělat problém právě ta voda. Protože nemusí ta úpravna pak stíhat. A přesně teď je situace, kdy je malá spotřeba té vody. Tak kdyby tady byl rezervoár, tady byl rezervoár, tady třeba na té větvi rezervoár, tak si je naplní. A jakmile mu začne stoupat spotřeba, tak má z čeho brát. Vždycky sem pak přijde prostě parta nabušených lidí, parta hic, přijde sem 10 lidí, tak začnou makat, naplní ty rezervoáry. Takhle sem přijede 10 lidí, no a vlastně budou se nudit, jo. Je to zbytečný, takže opravdu já bych doporučoval ty rezervoáry a klidně můžete určitě zase do komentářů psát své poznatky, názory, rady, tipy a nebo i třeba jiný pohled na tuhle tu situaci. Ale určitě to bych doporučoval, co bych doporučoval je rezervoár mezi úpravnou a přípojkou. Další, co právě tady hráč možná trošku opomenul, tak jsem úplně nepochopil tuhle tu kanalizační větev. Tady je kanalizační větev, ono samozřejmě ta náplň je 0,0 nic, protože tady není moc budov, které by vlastně spotřebovávaly vodu a tím pádem dělali odpad nebo produkovali odpadní vodu. Jsou tu právě jenom nějaké výrobny, ale ona vlastně nemá nikde vyústění. Ona tady je to uzavřená větev. Když se podíváte, tak vlastně kanál, je to také spojený. No a nikde to neustí, takže ono by se to za chvilku ten systém naplnil a zase by začal problém. Tady se naskýtá možnost, a jak říkám, úplně nevím, jak to hráč zamýšlel, možná to jenom nemá dobudovaný, ale i tak chci na to upozornit, protože už i s tím dotazem jsem se jakoby setkal, jestli stačí jenom tu kanalizační síť takhle uzavřít, nebo jestli musím prostě vyústění. Vždycky musí mít nějaké vyústění, jinak se vám to prostě naplní a bude problém, že jo. Ale tady se nabízí možná možnost, že vlastně tady je switch, který míří ven, takže odsud možná má hráč připraveno, že to bude spojovat sem. Jestli ne, tak určitě doporučuji odsud to spojit sem třeba, případně by to šlo ještě třeba tady odsud spojit sem, to je další možnost, aby to pak tady přes tu čističku šlo do oceánu. Tady ta výpust hned vlastně tady u toho sídliště taky není úplně, si myslím, ideální. Tam já bych třeba osobně tuhle tu výpust dal třeba tady u toho průmyslu. Jo, natahl bych tady odsud takhle z potrubí a vypouštěl bych to tady trošku dál, než tady víceméně hned vedle sídliště. Zbytečně tady potom bude časem vznikat znečištění, které potom v nějakém dlouhodobějším horizontu může způsobovat problémy. Takže tolik vlastně k této uložené pozici. Jinak tady právě je dobře vidět, v čem je výhodný ten bauxit. Ono na jeho těžbu, když se podíváte, když to pustíme, tak na jeho těžbu nepotřebujete lidi. Jo, je to klasický důl, to znamená stejně jako když máte kameny, to povrchový důl, řekněme, stejně jako kameny, takže stačí, že tam dáte bagry a vlastně těžíte a bauxit se sype. Jo, a nemusíte tady mít ani jednoho panduláka. Takže tady je velké množství prostě těch povrchových dolů. A máme tam, v každém má hráč 3 bagry a už jede a už těží a už rube a už tady plní a odváží to následně na hraniční přechod. Vidíte, jeden vlak 26 000. Takže jo, ode mě je to pro dnešek všechno, takže jsme si ukázali v dnešní epizodě, jsme si ukázali dvě situace zaměřené na teplo. Můžeme se podívat teď ještě, jak to vychází, vidíte, teď je všude 24, ona taky, ta teplota je poměrně teď vysoká, je kolem nuly, teď to nekolísá. Když ta teplota hodně klesne, tak to pak může začít kolísat. Také záleží samozřejmě, kolik lidí je v teplárně a tak dále. Takže ukázali jsme si dneska dvě situace zaměřené na teplo. Věřím, že vám to trošku pomohlo, že jste zase třeba dostali nějakou inspiraci, případně i na problém, který máte ve hře vy, že jste zase třeba si řekli, aha, tohle by šlo dělat trošku líp, než to dělám. A nebo naopak, jste si řekli, tyjo, co to je, to by šlo udělat úplně takhle lépe. Napište to do komentářů, pokud samozřejmě řešení situací, které jsem dneska ukazoval, pokud by šlo vyřešit lépe jinak. Je jasné, že třeba u té první situace by šlo použít ještě výměník, který by tam zase trošičku s tím zamával, jo, ale tady jsem jenom chtěl ukázat, proč v té první vesničce klesá ta teplota, nebo je nedostatečná. Takže určitě dejte vědět, mějte se pěkně, ať se daří.
věcí a já se u další epizody ze série Safe od diváků budu zase těšit naslyšenou. No a co nás příště čeká, co tam máme? Mám tam připravený zase větší region, přes 80 tisíc lidí, region, kde je poměrně hustý provoz. Hráč používá osobní automobily, takže tam se můžeme trošičku potom podívat i na ten silniční systém. No a hlavně je tam docela zajímavě řešený vlastně stavební nebo výroba stavebních materiálů, přes 80 tisíc lidí, takže na to se můžete těšit. Mějte se pěkně a ahoj. Děkuji vám za shlédnutí dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, určitě zanechte like, odběr či komentář. Také bych rád poděkoval členům Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry a Farmář Lukáš. Tak se mějte, čau!